každou poslední sobotu v měsíci. Byl tady David Vávra, příští koncem tohoto měsíce to bude David Černý pod fotografiemi Bohdana Holomíčka. A na to čekání, na to opravdu úvodní slovo k vernisáži, kdy vám osvětlí tvorbu Bohdana Holomíčka je nebeský, tak bych vás pozvala do zadního foaje a Bohdan s vlastním komentářem vám promítne některé z dalších fotografií, které neměly šanci se vejít do tohoto malého prostorku. Takže... Dobrý den, já bych chtěl, že jsem hrozně milé překvapený a zdravím, promiň, já jsem si to vyšachoval. Takže všechny vás obývám, co mám rád, nebo vás rád skoro úplně všichni. Takže ahoj a děkuji, že jste přišli. Já se omlouvám, protože všechno je jakoby ve skluzu, tak zatím potom bude na dvoře ještě pivo, to mi tady, jak mám ty kamarádi různý, který mě mají taky rádi, a tak. Takže bude na dvoře pivo a projekt se bude, jak to bude, tak bude. Teď se právě se zapíná projektor, Jano, básník přišel, a tak tam vedle budu promítat obrázky. Ty, co tam budou, těm se omlouvám, a co tam nebudou na těch obrázkách, těm se omlouvám taky. Na zdraví, ahoj. Ahoj. A jsem hrozně rád, že tady v tom divadle, protože divadlo, to jedno vlastně, ještě jsem sem chodil na Fialku, to jsem vůbec netušil, že to je, co se z toho vyvrví, že jo. Pak vlastně, a teď jsem tady svému polskému příteli říkal, že to je vlastně nejspanější teatr,